Nazdárek všichni, tady Patragon a vítám vás u prvního dílu ze hry Warhammer. Dostal jsem na to celkem chuť, tak jsem si řekl, že bych to zkusil natočit. Časem bych si chtěl zahrát docela ty lesní elfy, ale podle toho, co jsem slyšel, tak to není žádná sláva. Ale jak se říká, každý má svůj názor, takže pak budu mít názor i já. Dáme si velkou kampaň. Chtěl bych zkusit trpaslíky. To by docela mohla být sranda. Docela je mám rád. Tak je dáme. Obtížnost si dáme vysokou. Nastavení 40 minut to je, vybrané, to je OK. Tak, dáme spustit. Tady nechám tohle krátké video. Když to asi mnozí znáte. Presents a chance for the brave to bring about an age of reckoning. I come to the Dwarf High King as a herald of such times, and so I find myself at the King's right hand. My presence is timely. But dire news comes from the south. Greenskins flock to the banner of a cruel war boss. Now, my liege, Thorgrim Grudgebearer, leads a mighty throng from Karazakarak, smashing aside any foes that block our path. Bearer desires to return the Karaz Angkor to its former glory, then he must rid his lands of vile greenskins. Those gathering within the shadows of Everpeak are a good start. Tak zas tak krátký to nebylo, takže záleží jenom na vás, jestli to zkouknete, anebo si to přeskočíte. A vrhneme se na to. Tak. A to už můžeme přeskočit. Dostáváš úkol, poraž bitvě armádu, která patří frakci Krvavé kopí. Což je tadle. Co tady máme? Tyhle ty mám hrozně moc rád, ty pěchota s kladivem. Trpasličí válečníci, to je docela slabota. Horníci, to je ještě větší slabota. Ty kušníci, ty jsou docela dobrý. A tenhle ten katapult taky nejšpatný. Se na to vrhneme, oni to z toho tolik mít nebudou. Máme si jako první bitvu. Tak, horší stříleči, goblini, lučišníci,
a orčí válečníci a ten orčí borci. Tak jdeme na to, máme si první bitvu. A mě jim zabítaj toho borce Gnašrak. Pak se jim sníží morálka. Tak, máme tady. Takhle dáme teda ty kušníky. Za ně dáme katapult. Předně tu armádu. Tak, počkáme na ně, až přijdou. Nevraživec teda je hodně velký, nebo hodně dobrý válečník. Za něj se mi dobře hrálo. Silnej, dost vydrží. Podíváme se tady hlavně palte na ty orčí válečníky, a těch je míň. Ale má ty borce. Zase tolik ztrát neuděláte. Tak, zaměřit lučišníky, nám tady nedělají neplechu. Tak, ještě pojďte. Ještě. To je ono. Upředu. Tak, zkus sundat to k našraka. To tady vypadá na této straně, tady docela trpíte. Ne, vypalte tamhle blbost. Vidíte dopředu, on se o to postará sám. Náš kápo. Tak, pěkně dozad. Tak, tady ustupují, tady se docela držej. Tak, Gnašrak dostává, pěkně na prdel. Tak, je to kropte. Tady už to ustupuje. Tak, je to ukončený, pokusíme se o co nejvíc ztrát. Tak, já už tady to zrychlím. Tak, zkus zaměřit ještě toho Gnašraka. Se stáhněte. No, to asi nestihnem. No nevadí, já mi ukončím bitvu. 108 ztrát, to není špatný. Ty borci ty nám udělali asi nejvíc ztrát. Ty lučišníky mají docela marný. Tak, dáme velení. Podařilo se. Cíle, obsaď toto sídlo. Jo, to víme. Já bych klidně udělal dvoje trpasečí válečníky. Podíváme se, co můžeme tady. Vrhnul bych všechno do peněz. Zatím. Dáme teda příjmy ze sídel. Co oni tady mají? Goblini, určí válečníci. No počkáme jedno kolo, zase oni nám nikam neutečou.
Tady bychom mohli dát, aby jsme měli větší příjmy, tak dáme šachtu na drahokamy. Odemyká verbování jednoty kušníci, obouroční zbraně. Já to takhle dávám hned za začátku, to postavím. Peníze naštěstí máme, podíváme se na... Cíle nechcem. I když se můžete podívat, co když tak máme splnit. Ale já jsem chtěl diplomaci najít. Tak. Obrané spojenství zatím nechcem. Dohoda o neútočení klidně dát můžem. Skvělý. Barak Var, co vy? Nechcete. A tím asi nebude moc nic. To necháme, počkáme, oni přijdou sami. Dáme teda konec tahu. Jo, já jsem zapomněl. Dáme zbroj. Se bude hodit. Oni budou mít hromadu střelců a určitě nám to budou do něj kropit. Tak vy utečte, my tady snadno dobijem ty pilíře. Tak, jdeme na to. Tohle to nemá smysl, tak dáme automatické řešení. 30 ztrát. A peníze za stolik nepotřebujeme, nechceme mít žádný problémy s lidma, takže dáme obsadit. Proslulá jednotka, splnit. Tisícovka se hodí. Tak, další cíl, obsaď, vykrať a nebo vypleň se zemí následující počet cíl 3. Tak, tady budeme mít problémy určitě s lidma. Vyhraje následující bitvu. Jo. To zatím počká. No, zatím tady dáme výrobce cetek. Dáme si tu proslulou jednotku, pěchotní sekerníci. A je to tam. Dáme si, co můžeme dál. Vliv aury postavit na úroveň. Klidně dáme. Aspoň se díl udržej. Tady nemůžeme ještě nic, to je jasný. Tady taky ne. No, tady budeme muset ale pár kol počkat. Uvidíme, co vymyslej. Koukám, se stahují. Teď jsme na nule. Co tady vůbec mají za posádku? Zase určí válečníci, goblini. Nic silného. Ty by se nám ještě hodili. A ty horníky asi propustím, zbroj. Prorážící dobře, ničí brány. Útok zblízka 18. Máme rozpustit. Dáme dvoje tyhle. Tohle to byste mi měli porazit. Tak tohle nechci nic. Tohle se nám všechno dělá. Tohle už je. Tak dáme opět konec tahu. Zkusíme tohleto dobít. Hele. Nájezd. Nová technologie. A poražte v bitvě. No, tak sem půjdu.
Dáme, rozšíříme důl nad drahokamy. Dáme se, co můžeme dál. Veřejný pořádek dáme. No, s tímhletím byste to tady neměli dobít. Doufám. A ty doufám, že na mě zautočíš, anebo jděte pryč. Tak, stále nic nemůžeme. Můžeme. No to zatím určitě dělat nebudeme. Já bych dal zatím obraný spojenectví. Jak jste na tom vy? Hele. Máme přístup pro vojenské jednotky zatím. Tím se nechci hrnout do válek. Co vy tady? Tím nic. Nic. Tak, to je zatím všechno. Tak. Doufám, že na mě zautočíte. Tě aspoň nějaká sranda. Obrané spojenectví, ale tak proč ne? Ale vy máte tady, koukám, ještě armádu. Tak, vy utečte. Koukám, že ten barak dostává. Tak, příštím kole na ně zautočíme. Budeme na nic čekat. Cesta zablokovaná, jasně. Odkryl se mi další. Dáme si klidně dohodu. Ale tady další, Karaghim, Hirm. Dáme si dohodu, nechcete. Dobrý. Třeba bych nějaký obchody. Ale bohužel zatím se mnou nikdo nechce. Si uděláme ještě jednu. Máme si ještě jedny kušníky a jedny válečníky. Agresor. Averland. Tato frakce nemá žádné spojence, to je jediný štěstí. A aby jsme jim udělali radost, tak stoupíme na straně spojence. Časem se to bude hodit. Možná by bylo dobrý s tím barakem udělat tu konfederaci, než je dobijou. Přebytek obyvatelstva, to je ono. Tak, my si tady půjdeme trošku zašpásovat. Tak to nemá smysl. Automatický. Dáme zase obsadit v klidu. Provincie je naše. Tak, co bychom tady mohli dát? Že bychom dali zase na peníze. Ale teď hlavně musíme uklidit. Se nám to nebouří tady. Spouře následujících počet tahů 7. Tak to není moc dobrý, ale snad bude v klidu. To jsem nechtěl. Tak, co pak ti dáme? Rychlost pohybu na mapě, ta se hodí. Obrana v boji blízká. By se taky šikla. Obrana zbroje, síla zbraní plus 3 při boji proti zelenokošcům. To se šikne. Pak bychom mohli dobít tohle. To vypadá vůbec tady těma. Rudé tesáky, my jsme s nimi už taky ve válce. Jsme takhle ve válce se všema.
Otázka, jestli tohle to zatím necháme. Prdneme se na to. Uděláme si tuhle tu misi. Získáme aspoň dračí helmu. Pak dojdeme sem a tady bude už klid. To bychom mohli, pokud teda ta, na nás tady nevlítne nějaká armáda. Jo, konečně můžeme, takže já bych tady dal snížení upíří nákazy a veřejný pořádek. To bude ono. Nebo jestli půjdeme směr dolů. Ono by bylo dobré vytvořit další armádu, ale těch peněz není za stolik. A konfederace, jo. No, tak už je to lepší. Diplomatické vztahy, to by bylo taky dobrý, ale my spíš chceme příjmy ze sídel. Náklady na verbování to ještě počká, ale uděláme to hned po tomhle příjmu ze sídel teda. Tak tady se to dělá všechno. Tak teď kam? Podle mě dají konfederaci tady ty spolu. To krvavé kopí. A tyhle ty no. To těžký, co ten barak? Furt nic nedělá. Tady dostávají na frak. No možná bychom si tady mohli dát tu misi. Měla tady ta armáda stačit na to. Stejně nemůžeme vůbec nic vymýšlet, zase se můžeme podívat na diplomaci, jestli náhodou. To zase ne. Dobře. Konečně. Co ten barak? Požádat, no. Ještě počkáme. S váma máme tu válku, s váma nemůžem nic. Dobře. No, ještě tady počkáme, vydržíme tady. No, stejně, kdybychom šli dolů, museli bychom stejně, ale vytvořit další armádu. Ty válečníci pronikli hluboko na cizí území, ale nevedou si příliš dobře. Narazili na temná znamení, jakoby je zlověstného měsíce na obloze pozoroval stín nějakého rohatého boha. Armáda je ochromená pohledem Morslib. Na první špatné znamení. Plus velení, to je super, no tak jo, no tak peníze máme, tak dáme napravit špatné znamení. Co mají tady? Tady nemají nic. Dobře, tak tam půjdem. Minus jedna, to je zatím dobrý. Co tady máte? No to bychom měli ubránit stejně. Tak, stavit nemůžeme nic, že? Ne. Ale tohle to ve příštím kole, takže sem dáme asi nejspíš nějaký růst. Nebo uvidíme, co nám to dovolí. Mohli by nás zaútočit. Nevím, mi tam budou plenit, no to je. Jasný. Tak, co pak tady dáme? Já bych tady klidně dal veřejný pořádek. To neuškodí. Tady dáme další peníze a tady to opět rozšíříme. Pro vás si přijdu za chvilku. Tady vám to dobijeme. Nádhera, dáme obsadit.
Usluhá jednotka další. Jo, dáme tady lesníková chata. Tobě dáme další hodnost. Ale co tady máš? Jo, to je tohle. Tak, co pak ti dáme? Body zdraví, to ne. Obrana při boji zblízka, to by bylo dobrý. Obrana v boji. Máme klidně pána hlubin. Když ten rychlost pohybu je lepší. Máme 2000. Vliv aury 6, to je dobrý. Příjmy ze všech budov plus 5. Nudnýho nechceme, slepýho už vůbec ne. Já chci tady toho krále zabíječ, to je on. Ale dáme si Logana Azrael. Tak pojď. Děláme si k tobě dvoje kušníky a dvakrát tyhle a půjdeme sundat. Oni tam budou furt pochodovat, jo? Další technologie hotová, co máme tady, že si tam tak nějak věří? Tak to bude příštím kole. Tak zaútočit tam můžete, proč ne? Jo, tady jsme plus 8. Tohle to bude příštím kole. Tak, náklady na naverbování jednotek. A nebo tyhle ty trpaslíky. Máme nejdřív ty trpaslíky. Tak, hrdinu nemůžeme furt. Vydržíme tady kolo a půjdeme nahoru. No, minus 6, to ne. No, tam bude OK. Uděláme mu tady klidně ještě dvakrát ty trpaslíky. Tak co, zautočíte? Nezautočíte? Ale. Vlčí jezdci z luky. No co, zkusíme to. Máme horníky. Nejdůležitější bude konečně sundat toho Gnašraka, kterýho jsem měl sundat minulou bitvu. No, nejhorší pro nás budou ty vlci. Jo, a budeme muset sundat tyhle ty lučišníky, jinak nám budou dělat velký ztráty. Dáme dopředu tyhle ty horníky. Máme tady jedny teda ty trpaslíky. No, uvidíme, co vymyslíme. Tak pojď. Jedny teda kušníky zaměříme na tyhle ty střelce a druhý na ty vlky. Nás tolik nepruděj. Tak palte. To je kousek dopředu. Tak, střílejte. Děláte nějaký ztráty vůbec, děláte. Tak, rychle.
Nám bude hrozně drtit ty jednotky. Ale doufám, že to zvládnem. Tak, vy už jděte na něj, jděte dopředu. Se snažte, aby utekli. Sky, tady to zdrhá. Zkusíme ti tady vlíz trošku dozad, jestli to vůbec pomůže. Nejdůležitější bude, aby jsme tohleto udrželi. Klidně jděte sem, budeme jim střílet dozad. Tak, zkuste pálit sem. Jednou a hned to zaměříte zpátky. Tak, ještě zpátky. Zkuste ho víc mlátit. To tady vypadá. No, ty tady budou prudit, ty se budou vracet a... Krucinál. Už je sundejte konečně. No. A sem rychle. Se zase vrátí, ne? Rychle. Jo, zase. Tak, vympalte dozad. Pokud možno. Hezky. Ještě. Hele, zase se vrátili. To vypadá 98. Tak, ještě palte. To je ono. Ne, pojďte podpořit, ale vy jim zkuste zase vpálit dozad. Vy je kropte, aby se nevrátili. Ale už se nevrátí. Dobrý. Tak, dozad. Vy jim ještě dejte pěkně zabrát. Ale on se vrátil zase. Si dělá z mě prdel. Tady zatím to tak nějak držíte. Doufám, že trefujete jenom jejich. Ale, tak. Tak, utekli. Aspoň něco. No, teď nic jiného mi nezbývá. Si vemte zbraně a... toho našeho oblíbeného Gnašraka. Tady pal, teď se nevrátěj. Hezky dostávaj. Ještě jednou je o to. Jo. Ještě jednou. 37, 3, jo. No a teď podpořit. To trošku zrychlím a uvidíme. Máme ty, doufám, že už se nevrátěj. A vás tady klidně pošlu taky. Takových jednotek a... stačí jenom jedna jednotka, aby nás zabila, ale naštěstí to vypadá, že... možná uteče. Že se ho zkusíme zabít. No a teď ho mlaďte, co to jde. Já to zrychlím už. To bude trvat teď dlouho. Ty ho budou mlátit hodně dlouho. No co, musíme to udělat.
Tak, zkuste na něj vypálit, jestli to stihnete. Jo, koukám, že by se... Tak to nic. Vypadá, že mi zase uteče. Ale dva mají sílu ještě, tak pojď. Bouchni ho ještě jednou. Sky, znova. Já ho prostě nezabiju. Si dělaj srandu. No to je jedno. Dělá se nám tam ta armáda, takže ho sundáme. Ale aspoň tady nebudu oxidovat už konečně. Oni ne, dáme tohleto, dáme pokladnici. Podařilo. Zkušenosti jednotek. Poraž v bitvě. Jasně, pokusíme se. No, to vyjde na stejno, tak půjdeme zatím sem. To vypadá tady, tady furt nic. Ale tohle už vypadá dobrý, plus 7. Bitva o pilíře jsme zvládli. Já bych ho klidně potom poslal sem, ať ho tady hlídá. Ty už se klidně vrať. To zatím zvládnou. Ale... Mám je nechci. Jinak vás zničej. Vojenské spojenectví. No proč ne? Ale koukám, že vy asi prohrajete, ale. Konfederace, šilhové oko, jasně. To by chybělo. Co je rychlejší? Tak budem kopat. Zkuste teda jít sem. Ať se to tam trošku uklidní. Ale. Takže dáme opět příjmy. A klidně bych tady dal obchodní stanici. Aspoň bude víc peněz. Ty seš horníci s výbušninami. No, zatím ale zatím nechci. Tak, diplomaci furt nemůžeme. Nějakou vojenské. Ne. Nemůžeme ještě nic. To je jenom ta konfederace. Co vy tady máte? Že kdybych vzal tu konfederaci, už bych hned prostě musel tady válčit, no. Počkáme dvě kola, uvidíme, co s nima bude. Jestli je náhodou nezničej. Nechci. Nechci si dělat s trpaslíkama zlé. Vy tady budete prudit furt. Tak. My dáme sem, plus 3, to už je lepší. Tady plus 2. Tohle to už máme. Tak co bychom mohli dát? Výcvik domobrany, ta by se hodila celá. Diplomatické vztahy, to by bylo ještě lepší. Dáme příjmy za výrobu nástrojů.
A nebo dáme střelce, tady náklady na, na verbování, to je lepší asi. Jo, vy to tady dobýváte, to je dobrý. Já tady dobiju tu bitvu, ještě vás sundám a můžu jít teda rovnou dolů a můžeme teda potom rovnou udělat tu konfederaci. A určitě si dáme ještě jednu bitvičku a pak to ukončím. To ne, to už by bylo moc. A tě mi dejte s tímhletím svátek. To koukám, že oni docela jedou, to on se to nezdá. Ostudné jednání. Přinutit ho složit přísahu, no tak to určitě. To ho přinutíme. To bych se nebál. Vy tady byste měli dostat. My nemůžeme tady stejně stavit nic. Tak si tady dáme tu jednu bitvu. Jo, oni tady mají vlastně ten katapult. Goblini, vlčí jezdci. A tyhle ty goblini. Bude hračka. Tak jdeme na to. March on, brave Dowie! March on! To the cursed realms of the Groby we go. I know not what mischief they cause, but they're up to something, for my beard itches with trouble. We take the underway, these ancient highways, built by dwarf hands. Give us the best chance of approaching swiftly, catching the green skins unawares. Let us not dawdle, for there are grudges to settle, and new entries in the Damas Cron to right. Tak vybudovaný to máte nádherně, to o tom žádná. Tak, půjdeme předu. Máme 4, 5. Klidně úplně roztáhneme. Naštěstí máme hodně teda těch kušníků. Dáme takhle, dáme katapult radši sem. Tak za ně. Ještě něco tam máme, ještě něco. A dáme tady. Máme se skupit, uvidíme, co oni vymyslí. Trošku to zrychlíme, goblini tě obklíčili, vyhni se jich hrozícím přepadům. Tak to my se určitě nebojíme. Tak půjdeme rovnou tady, tak palte. Palte. To ty mu tady dávaj. Střílíte falešnýma, ne? To jste zabili teprve dva, tak co je? To by mělo být snadný. Tak, palte. Jo, tady si musíme dát bacha na tady tu stranu. Tady roztáhneme. Tady taky. Ale tady tu už to vypadá, že zdrhli. Vy si tady teda s nima pěkně dlouho hrajete. Ale já to dám takhle. Ale oni tady mají ještě jedny, tak tady pošleme kladiva. Se tady právě dorazili. Ale musíme dát bacha, aby nám nesejmuli katapulty.
tady vypadá, čím se držíte. Tak, kupředu. Pěkně to tady kosíte, teda o tom žádná. Ale jako kosíte docela moje, nechci vám to říkat, ale dobře. Se nic neděje, no tak mě tady zabijíte. Štěstí generál má hodně životů, ale... Tak a ty ho půjdi sundat. Jak se jmenuje? Kousač. To si až srandu, ne? Se nepřátelské posily. Ajajajaj, já jsem to věděl. Tak, vy to tady jděte ty katapulty sundat. To jako začipá až teď, jo. To je krása. Držej se, ale držej se. Tak to utíká. Říkal jsem v klidu. Nechali jste tady nářadí. A gotovo. Máme ukončit bitvu. Jistě 48 ztrát, dá se. Ale za to můžou jako naši spojenci. Škoda, že tady nemají tabulku, kolik jich sundali. Máme si určitě velení. Žilová pěskadrin. Tak, to je ono. No, jdem se na tebe podívat. Hned to tam dáme. To je ženista. Plus velení. To by šlo. Co ti teď dáme? Dáme obrana při boji zblízka. Moment. Velitelské schopnosti 2. To klidně můžeme dát. Co vy? Já doufám, že sem půjdete zaútočit. Vy je porazíte. A já budu moci jít s klidem dolů. Koukám, že barák Vár se dal do sebe a už tvoří armádu. Tak, máme za sebou 14 kol. A budeme pokračovat zase příště. Ahoj.